Zdarec Magoři, vítejte u téhle z té zbrusu nové série. Uvidíme, jak bude dlouhá, protože bych chtěl s vámi projít jednu hru a vy už tady vidíte její název, je to Papers, Please. Tu hru jsem nikdy nehrál, neviděl jsem žádný gameplay, nevím o tom skoro vůbec nic, takže to, co budu před vámi hrát, vlastně uvidím poprvé. Doporučil mi jeden známý, měla by to být tedy hra, jediné, co o tom vím, že hrajete za nějakého pohraničníka nebo pohraniční stráž a kontrolujete lidi, kteří se snaží proniknout do vaší země, nebo kteří chtějí do vaší země povolení, ale vy musíte odhalit nějaký záškodníky nebo nějaký lidi s nečistýma, nekalejma úmyslama, takže uvidíme, jak ta hra bude náročná, jestli to bude spíš strategie nebo logistika. Vůbec nevím, jakým způsobem můžete vyhrát, nebo jestli tam máte nějakou toleranci, jak moc můžou tu vaší zem poškodit. Všechno to bude nový, takže jsem na to hodně zvědavý. No a vidíme tady, že máme dvě možnosti, příběhový režim nebo nekonečný režim. Ten nekonečný režim by nám asi trval docela dlouho, vzhledem tomu, že se jmenuje nekonečný, takže my si dáme ten příběhový. Uvidíme, jestli vzhledem tomu, že to menu je v češtině, tak by možná mohla být češtině i ta hra. Kdyby ne, tak si poradíme nějaký s angličtinou. Ještě se podíváme do nastavení, co nám tady nabízí. Tak, celá obrazovka nepotřebujeme. No. Nahota, nejsem si jistý, jak by na to reagoval YouTube. Radši to odškrtneme. Jednoduchý režim, nepotřebujeme. Formát data, tak co tady máme? Klidně můžeme dát naše základní. Tak, tady to necháme, no takže jazyk máme češtinu, super. Dobře, jdem se na to podívat, jsem na to hodně zvědavej, pojďme začít. Protože zvolte den, nebo začněte novou hru. Tak tady moc na výběr nemáme, takže dáme začít den 1. A máme tady nějaký dopis, gratulujeme. OK. Říjnová. Pracovní loterie je u konce a vaše jméno bylo vylosováno, takže říjen 1983, tady vidíme kladivo, takže to asi nebude úplně demokratická země. I vlastně ty barvy tomu trošičku napovídají, rudá a žlutá. K okamžitému umístění se nahlašte ministerstvu pro vstup na kontrolním stanovišti Grestinské hranice. Dobře, takže jsme na nějaké Grestinské hranici, tady asi máme i mapu a budeme teda pracovat pro ministerstvo pro vstup do země, takže tam si myslím, že to je naprosto jasné z toho názvu. Vám a vaší rodině bude poskytnut byt ve východním Grestinu. Očekávejte byt 8. třídy. OK. Tady vidíme nějakou budovu, asi to opravdu bude takový socialistický stát. No jo, to je jasný. Sláva Arstoce, doufám, že to vyslovuju správně, Arstoce, že to je teda naše země, i ta orlice tomu napovídá. Takže tady už není sebemenších pochyb. Dobře, Grestinské stanoviště bylo nakonec otevřeno, OK. Tady máme, ano, pravdu. 23. listopadu 1982, zdarma. No tak, co se dá dělat, jde to nějak přečíst, nejde, takže jdeme rovnou do roboty. Tak, docela vytřídil se, vidíme nějaký lidi, kteří tady čekají. Asi teda na hranici. Tak, Astorské ministerstvo pro vstup úřední oběžník. Inspektore, vítejte na své nové pozici na hraničním stanovišti v Grestinu. Razítkujte vstupní vízum a vraťte doklady zpět uchazeči. Vstup je povolen pouze občanům Arstocky. OK, takže asi se některý lidi budou vracet a některý budou chtít se propašovat. Zamítněte všechny cizince. Aha, dobře, takže my budeme muset teda odhalit nějaký místní lidi. Dobře, podíváme se na další stránku, tady si myslím, že to je jasné, takže orazítkujte vstupní vízum a vraťte doklady zpět uchazeči, OK. Dejte na národnost uvedenou na pasu, takže tady někde budeme mít národnost a tady máme i to logo té naší země. Tak, tady máme, jo, tady máme menu, jasný, takže inspektorová budka, dobře, takže tady máme svoji budku vlevo dole. Tady máme okenici, kterou asi teda budeme přepínat a budeme asi, předpokládám, nějakým způsobem otevírat nějaký vstup. Tady máme jako přepášku, to bude asi tady to. Máme tady knihu pravidel,
zvukový přepis, oběžník a noviny a tady máme, jo, tady máme to datum, ten čas, to vidíme. OK, takže, aha, dobrý, jdeme se podívat ještě na čtvrtou stránku, zprávy, tak jo, to už jsme vlastně četli, že jo. OK, takže, co tady, jo, zamítnu za schváleno. A tady ta knížtička jde nějakým způsobem otevřít, nejde, zvukový záznam, taky nic, tak asi jdeme zkusit teda, co tady máme na té třetí stránce, ano, okenici, tak. A, aha, dobře, takže tady jsme otevřeli dveře, nějaký výsun. A teď co tady nám bliká, tady to, tak asi ohlásíme nějaký sirénou, nějakým rozhlasem něco. Aha, OK. Tak, teď nám přichází první zákazník. Doklady, prosím, tak konečně se můžu vrátit domů. Ale prvé uvidíme. Tak, dá se to nějak otevřít, jo, takhle, aha. Tak, Penelope, to nezní moc jako někdo z východní totalitní země, tak východní Grestin, Arstocka, tak narozena 51, žena, platnost do roku 83, což nám sedí. Tak já tady vlastně proti tomu nic nevidím. Aha, takže takhle se to všechno dává, takže jsem na tuhle obrazovku, takže tady to vrátíme na stůl. Dá se tady to zbalit nějak? Jo, super. Tak, ministerstvo pro vstup, pokyny a nařízení pro inspektory, základní pravidla, mapa regionu, info o budco, tak to bychom se nejdřív měli nastudovat. Tak se jdeme na to podívat. Pravidla. Uchazeči musí mít pas, to má. Pouze arstočtí občané, což je ona, takže to je zatím jediné. Myslím si, že to ještě bude přibývat, ty pravidla. Máme tady vlastně i víc políček na to. Tak, dobře, takže tady máme, aha, takže asi to nebude jedin. Takže tady máme naší zemi, tady je pak Kolečia, diplomatické pečetě, aha, takže tady to budeme muset asi různě rozlišovat, předpokládám. Pas vypadá takhle, OK. A hele, ale tady vydávající mě se západní Grestin, to je přece to, co ona tam má na tom. A to je, aha, ne, pardon, takže to je východní Grestin, OK. A tak, tady pak máme další. Takže tady si můžeme ověřit ty vydávající města. Tak, inspektorova budka, to už jsme viděli, vylepšení nejsou něco s tím žádná. Aha, takže si budeme moct i a trošku upgradeovat. Tak, majetek, MVP, aha, bla, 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 bla. OK, takže to znamená, že se podíváme na tu naší zemi, východní Grestin, což nám sedí, že jo, jo. Tak to vypadá asi v pohodě. Takže Penelope Eskarcegová vypadá, že by mohla projít, takže když se podíváme, co tady zvukový přepis, konečně se můžu vrátit domů, OK, to už jsme hodně slyšeli, 63 kg. Tak jo, tak vypadá v pohodě, takže pojďme, jo, aha, takhle, jasný, takže takhle, první to tam. Jasně, tak jo, takže základní úkony už známe, tak se jdem podívat na dalšího, tak co ty, kdo k nám přijde, další holka, to jsem ještě menší, než by se dalo čekat, OK, tak no holka, ale ty nejseš zdejší, Haihan, tak se podíváme asi teda do naší knížtičky. Kde je Haj? Určitě ne u nás. A tady, ano, ano, i ten design tomu odpovídá, takže diplomatické pečetě a to je teda impor. No tak to asi bohužel, protože impor je někde tady a to naše země není, takže smůla holka, tady si knížku založíme, nastavíme to na zamítnuto. Soráč, bye bye. Výborně. Tak, tady vidíme ji odcházet. Tak uvidíme, co další. Zatím je to jednoduchý, ale myslím si, že se to bude pořád tížit a komplikovat. Tak, doklady, prosím. Jenom čekání v téhle frontě trvalo 8 hodin. To máš blbý. Doufám, že to stálo za to. A ty taky nevypadá, že jsi od nás. Jakub
Vašinek, no, kluku českej, ty nebudeš od nás, ano, Republia. A že v tom případě okamžitě zamítnuto. A ještě si to tam můžeme jako zčeknout a zkontrolovat, ale i podle toho designu toho, jo, tady je to ano, Republia. Že smula, nejsi náš obyvatel. Vypadal trošičku jako Al Capone. Pojďme se podívat na dalšího. A další týpek. OK, tak co ty? Ty vypadáš na první pohled dobře. Paradizna, platnost 84. Tak, ještě si to teda zkontrolujeme, to místo vydání, aby jsme to nepodcenili. Tak, vypadá to dobře. Takže chlape, tobě to přiklepneme, no tak zatím je ten první den dost jednoduchý. Takže vstup povolen. Vítej zpátky doma. Tak to trošku urychlíme. Zatím je to naprosto jednoduchý. Tak to byla asi nějaká loď. Aha, aha. OK, takže všichni asi už cestovali domů. Trochu se 6 kontrola po 6. hodině večer nedostanete zaplaceno své výdaje. Aha. Dobře, tak ještě jednou. Za uchazeče zkontrolujeme po 6. hodině večer, nedostanete zaplaceno. A takže tam budeme mít asi nějaký čas někde a to si budeme muset hlídat, takže své výdaje spravujte pomocí políček níže. Dobře, takže tady jsme, máme úspory 30, výplata za první 5, ale aha, dobře, takže máme 5 dolarů, tak za to si nakoupíme ani jídlo. Nájem a topení nám sežrali 30, tak tady máme třídu 8, to znamená, že čím asi víc budeme postovat, tím lepší třídu budeme mít, tím lepší bydlení budeme mít, tak co je tady to, aha jo, tak to jsou asi vztahy teda v tom případě, takže můžeme jít spát. Analytici to vidí pozitivně, předpokládá se nárůst obchodování a vzájemné spolupráce, 24. listopad 82, no tak jdeme do roboty znova. Tak uvidíme, co nám přinese 24. listopad 82. Tak, a tady už máme ale o stránku víc. Počínaje dneškem mohou všichni cizinci s platným pasem vstoupit. OK, takže tady máme změnu. Počínaje dneškem mohou všichni cizinci s platným pasem vstoupit, takže budeme muset ohřívat platnost. Do vaší budky byl nainstalován systém na kontrolu informací. Všechny pasy pečlivě zkontrolujte kvůli nesrovnalostem. Zamítněte všechny uchazeče s neplatnými údaji. Takže tady už to asi se bude malečka to komplikovat a tížit. Tak, režim kontroly. Do režimu kontroly můžete vstoupit s stisnutím červeného tlačítka na vašem stole. To asi bude tady to. Během kontroly zvýrazněte dvě nesrovnalosti pro více možností. A pravidla a nařízení. Tato pozice je vázána pravidly a nařízení ministerstva prostup. Pečlivě si je pročtěte a na vaší knize. Tak výslech. Zpřístupníte s výrazněním dvou konfliktních informací v kontrolním režimu. Dobře. Jo, tady vidíme ten čas, aha. Tak to jsem si předtím nevšiml. Tak tady to už známe a tady to už známe. To jsou jenom noviny. OK, takže ještě jednou, můžeme pouštět cizince s platným pasem a potom budeme muset kontrolovat nějaké nesrovnalosti. Takže tady to založíme. Tak, OK, zvýrazněte nesrovnalosti. Tak, jdeme na to. Tak, okenici vyhrneme. Tak, ukaž, takže s platným dokladem, platný doklad, ano. Vypadá to, že i fotka sedí. Tak, a co tady máme ještě? Podíváme se ještě, jestli sedí ten to místo vydání. Takže Les Renardi. OK, takže Republika. To sedí. Tak já v tom nevidím vlastně žádný problém. Platný doklad má. Má to vydané na správném místě. A nic jiného tady nevidím, takže já ho takhle schválím a může žít.
OK. To by zatím šlo. A ten čas utíká docela rychle teda. Tak, co ty holka? A je, je, 1.11.82. Tak, Tomáš smůlu. Natália, Natálie to rovnou zamítneme, protože nemá platný doklad. Nazdar, ne, já jsem tam nedal, jo, dal, tak. Ne. A, jasně, musí Slamovi to předat. Další. Tak zatím je to i tak jednoduchý, protože kontrolujeme jenom ty, jenom tu platnost, tak. Tady platnost je v pohodě. Spojená federace, Laura Anderson. Tak, vysoký pin, zase zkontrolujeme. A, ne. Takhle, zkontrolujeme tu danou zemi. Spojená federace, jo, vysoký rapid sedí a asi design, jo, tak tam taky nevidím žádný problém, takže klidně jí to vízum dáme. Nazdar. Jasný, že by nám někdo nechtěl dát doklady, když je vyzývá, aby měli doklady u sebe. Jak dělej ty. Ale to je teda místní a sedí i datum. Paradizna. Jo, takhle, že vy musíte všechny tady ty lidi vzít do těch šesti. No tak to musím asi trošičku zrychlit teda. Miranda, no tak Miranda. Vypadá, že všechno sedí i ten vzhled, takže nazdar a jdem. No tak to zase nebude tak jednoduchá hra, jestli opravdu musíme všechny tady ty lidičky vzít. Tak, takže 83 je v pohodě, pravý Glorian, ještě to asi zkontrolujem, ale sedí to, ano, sedí to. Tak, dobře, takže schválíme, ne, schválíme, já už bych ji zamítnul. Tak, a nazdar. Ano, ano, tak další. Pojďme, ať zarobíme nějaké love. A sakra. Neodpovídající fotografie. Aha. Dobře. Tak. Aha. Ježišmarja, zatím je to bez pokutky. Tak je to dobrý. Můžeme to někam hodit? Do háje. Růžová neřez, co to tu je? Kaš, nezdaraj, krasavče, vypadáš dost přepadle. Pokud si budeš chtít užít, přijď se k nám podívat. Jasně, díkes. Hned si to tady uložím. Tak, co ty, no, vypadá to teda stejně. Jasný. Arevir vypadá v pohodě, takže schválíme. Takže tam jsem se hned napálil, musíme i tu. Jasný. A toť už je. No, že bychom ještě stihli, už nám za pípal budík, tak co ty, 83, 23.8, to je v pohodě, tak a dobře, tak teď už nám tady zavřel okýnko, takže šmara, tady někdo přebíhá, no tak to tady máme ještě drámo, o sakra, to bylo dramatický, asi jsme měli být rychlejší. A je, už to není tak jednoduchý. Tak dobře, takže den byl zkrácen kvůli teroristickému útoku. Váš syn trpí nemocí a potřebuje léky. Váš postup je uložen na začátku každého dne. Tak, výplatu 5, úspory 5, výplata 25, úspory 5, nájem, léky, prosím, na strava a topení. Takže, aha, takže tady to jsou teda, zelené výdaje jsou dobrovolný, tady to jsou povinné výdaje, což je jasný. No tak to už není tak jednoduchý, žena má hlad, všichni mají hlad, tomu syn je nemocnej, no to teda začíná. Tak jo, jdeme spát. Třeba třetí nebude lepší. Stanoviště zavřeno, očekává se více stráží a více prohlídek. Teroristé útočí na Grestin, podezřelí jsou kolečíští agitátoři. A je, tak to nebudeme z toho státu koleči, nebo jak se jmenuje, to nebudeme pouštět. Dobrý, takže tady to ukončíme pro dnešek, díky za sledování a je to zajímavá hra, budu asi muset teda očividně zrychlit, aby moje rodina neměla hlad a aby mi všichni neumřeli na nemoci.
Takže uvidíme se v příštím videu, díky za sledování, nezapomeňte nahodit odběr a do té doby se mějte fajn. Peace.